Vážení diváci, vítejte u nového dnešního videa. Tentokrát se podíváme na něco od mého oblíbeného Parkside. V letáku Lidlu jsem viděl etrickou brusku řetězů motorových pil za nějakých tuším 500 korun. Nicméně akce mi utekla, ale tu brusku jsem našel za docela výhodnou cenu v Kauflandu, takže jsem ji koupil. Mám tu řetěz z mé motorové pily Stihl MS-180. Často teď na zahradě prořezávám různé křovy, různé větve, občas tam je i něco, co tam nepatří, takže se řetěz velice rychle tupí. A já jsem si řekl, že se s váma o tu brusku podělím. Určitě udělám tu recenzi co nejlepší, protože minule to nedopadlo úplně dobře s tou vrtačkou. Tam se chystám ještě něco dotočit. A protože si dám poprvé, tak určitě si pořádně přečtu návod, než začneme něco brousit. Jdeme si to teď každopádně vybavit. Manuálek tam máme zase pořádně tlustý. Papírový sáček. Papírové sáčku, šrouby na upevnění ke stolu, nejspíš plus nějaké madlo. Tyhle to je celé rozdělané. Tady je nějaký ten přípravek, asi do kterého se ukládá řetěz. Mimochodem mluvil jsem v mé práci s nástrojařem. Říkal, že tuto brusku má taky, ale že byla velmi nepřesná, takže si ji musel nějak oštelovat. Nicméně on opravdu je zvyklý brousit na nějaký setiny milimetru nebo desetiny milimetru, takže pro běžného uživatele to bude asi dobrý. Koukneme na návodu a jdeme tu podvodu složit. Přístroj máme složený, složení bylo dílem okamžiku. V podstatě spočívá to pouze v tom, že si namontujete to madélko, namontujete si dorazový šroub, namontujete si ten brusný unašeč, ta matka, která je na něm ze spodu, se povolí, nasadí se do toho přístroje, ze spoda lehce dotáhne, nebo respektive já jsem ji tam jenom jako namontoval, aby se s tím dal točit, že s tím budeme ještě točit. Stroj se musí provozovat přišroubovaný ke stolu, proto jsou k tomu ty dvě matice a šrouby. To uděláme, na tomhle plonku mi nezáleží, takže ho vrtneme, přiděláme si tu ke stolu. A teď ještě na ten stroj podíváme pořádně zblízka a povíme si něco o jeho parametrech. Ostříčka pilových řetězů PSG 85C2, příkon 85 W, úhel nastavení 35 stupňů doleva nebo doprava, oběžná rychlost maximálně 40 metrů za sekundu, hmotnost nějakých 2,2 kg a hladina akustického tlaku 61,1 decibely. Součástí balení je brusný kotouč PA 104 VA 100, který splňuje parametry pro uchycení do této pily. Dalším parametrem je, že po 15-minutovém nepřerušovaném provozu je nutné učinit přestávka, aby se snížila teplota přístroje. Musím říct, že po nějaké docela delší době tenhle přístroj na mě působí docela robustně, ne jako hračka, a těším se, až ho vyzkouším. Poprvé se to uděláme správně. Brusku máme chycenou ke stolu tak, jak má být. Vezmeme řetěz, nasadíme ho do držáku řetězu, to jsou tyhle ty dva plechy, jo, aby tam se volně mohl hýbat. Pak bychom měli, dáme ho tam tak, aby ty zuby byly směrem k tomu kotouči. Takže takhle musíme mít ty zuby. Tady máme zarážku, jasný, jasný. Ale na zarážku teď kašlem. My si nastavíme ten úhel, jaký potřebujeme. Když už tohle máme, tak si zajistíme i ten řetěz, aby se nám nehýbal. Máme ho zajištění. A nakonec si vezmeme doraz. Nastavíme si doraz, abychom další článek posunuli a měli ho vlastně nastavený stejně. Povytáhneme, zajistíme, nabrousíme. Takže takhle by to podle mě mělo jet. Nejdříve nabrousíme jednu stranu, pak druhou, protože každý zub je na jinou stranu. Takže my si pak nastavíme
ten úhel na druhou stranu. Já teď jdu zjistit, na jaký úhel se ten řetěz brousí, protože jak říkám, je to moje první broušení a nejsem si vůbec jistý. Takže máme to nastavený. Úhel by měl být 30 stupňů. Já abych viděl, kam jsem dobrousil, takže si ten řetěz tady označím zelenou lihovou fixou. Ještě jsem si ten dorazový šroub předělal, já jsem ho tam měl blbě daný. Mám to tady zajišťovací matici tady nahoře. Ten dorazový šroub by měl být nastavený, abychom brousili furt stejně. A by to asi mělo jít. Takže vždycky každý druhý zub budeme brousit, takže já myslím, že můžeme to zkusit. Snad my se pokazíme. Jednu stranu řetězů bychom měli nabroušenou, takže teď to vezmeme z druhé strany. Tam by to mělo probíhat, takže my si nastavíme 30 na druhou stranu a vlastně přenastavíme to celé znova. Takže já ten zelený, ale si to povolíme. Místo tohohle, tyhle páky by bylo dobrá nějaká jako motýlek, něco takového, nějaká matice lepší. Mě osobně tohle jako vůbec nevyhovuje, ale je to asi věc názoru. Vlastně se to hnulo. No, proč se tam překáží, to je takový divný. Já jsem hrozně levej na to nastavování. To mi ještě nejde. Tak. Povolíme vraz. Stavíme doraz. Tak. A mělo by nám to jít. Takže můžeme opět brousit. Zkusíme zajišťovat. To je možná lepší, rychlejší, pohodlnější. Jsme jako ve finále. Teď ten byl, myslím, že málo. Musíme ještě jednou. Já osobně jsem si ke konci už při každém broušení na řetěz nezajišťoval. Vám to podrží ten doraz, že vždycky v obě jeden zub dojet, nabrousit. Přijde mi to takový nejrychlejší. Myslím, že se nic nestane. Důležitý je hlavně si nastavit dobře tenhle doraz. Je fajn to přisvícení LED diodou. Vyzkoušíme to, já ještě zase musím uznat, není všechno ideální,
Samozřejmě to brusku je lepší si přišrubat co nejvíc na ten stůl. Tady takový důraz, kam by to mělo být, pak bude pevnější. Je to opět plast, je to takové relativně měkké, ale i takhle si myslím, že se to dá. Já to mám takhle udělané, protože mám provizorní pong, na svůj nový pong si to předělám lépe. Takže jako uvědomuji si, že tohle není úplně ideální způsob předělání. Řetěz by měl být nabroušený z obou stran. Dneska už je venku tma, nechci dělat hluk, takže zítra vezmeme motorovku a řetěz vyzkoušíme. Takže solidní špalek, do půlky zařízlej. Já si myslím, že ten řetěz řeže úplně báječně. Takže jako maximální spokojenost s tou bruskou. A jsme na úplném závěru dnešního videa. Tahle ta věc za 650 Kč, tuším, že byla 650 Kč, byť je to celé plastové, tak nebudí nějaký chatrný dojem a ten řetěz nabrousila opravdu skvěle. Řeže, dá se říct, jako nový a co si jim budu spokojený. Takže koupi tohle drobečka vám všem asi můžu doporučit, pokud jste teda doložení nějaký fakt dřevorubci a tu plusy umíte nabrousit sami, to jako chápu, že tohle u vás nebude, ale pokud jste like, který dvakrát za rok vstupí řetěz s nějakým řezávkou na zahradě nebo tak, tak si myslím, že tohle to bude pro vás užitečný pomocník. To bylo z dnešního videa všechno, mějte se hezky. A u nějakého dalšího zase někdy ahoj.